Ale nechá se jít na to. Konečně pořádném stroji, který pan Kopecký udělal rohlíčku. Nebo jdem to jenom na Twitch, možná. Tady můžete vidět rychlík. Jsme po necelých 6 dnech dorazili opět do Chebu, dnešní původní startovací stanice. Jsme tu v cíli. Na celou dobu se tu vlastně změnilo jenom počasí. Poslední 4 schody. 1, 2, 4, 5.